Takže proto je tam ten zbytek prezentace, který jsme si ještě neukázali, no. Děkuju, děkuju. Moje jméno je Václav a dnes tu jsem jako projektant Ropidu pro Prahu 5. Dobrý den, mé jméno je Honza. Ahoj, já jsem Raf. Jmenuji se Adam Scheiner a již čtvrtým rokem jsem náměstkem primátora pro dopravu za Prahu Tobě. Mé jméno je Mudr Zdeněk Hřib a už čtvrtým rokem jsem pražským primátem. Mé jméno je Mudr Zdeněk Hřib a už čtvrtým rokem jsem pražským primátem. Co? Jo, primářem. Primátorem, pardon. Jsem vystudovaný zdravotník a proto jsem si na pražském magistrátu pod sebe vzal gesce informatiky, transparentnosti a inovací. Takže tyto všechny tři se nyní pokusím promítnout i do pražské dopravy. Já musím říct teda, že ještě se mám co učit, no, takhle v těhle, to v tom PR, jako to u vás, tak, to u vás sobíte dobře, tak no, já ale... jsem se právě učil tu informatiku hlavně na tak, škole. Tak, to je jasný, no, když jsi studoval tu zdrávku, tak... Vlastně, když jsme byli u těch dvorců, tak jsem přemýšlel, Adame, jak to vylepšit. A říkal jsem si, že ta tramvaj je tam taky celkem zastaralá, má dost problémů, jsou tam takový ty výluky, že jo, ve Vyšehradském tunelu a nezvládá to kapacitně, tak jsem si řekl, že bychom to mohli jakoby doplnit takovou jako midi trolejbus plus doplňkovou linkou 55V. Snažil jsem se to marketingově nazvat, to Včko je tam to důležitý, jako Vyšehrad, Výtoň, že jo, aby bylo jasný, jakoby, kde to jezdí. Samý Vyšehrad, to už jsem říkal, Podolí není na Včko, no ale prostě to Včko tam jakoby taková oblast do Včka celá. Tak jsem navrh, že zavedeme novou technologii trolejbusu, která bude jezdit ze dvorců, tam nahoru na Palackýho náměstí. Můžu poprosit další slide? Jo, tady jsou ty kritické místa, které tam vlastně řešíme. Vyšehradský tunel, tamhle vidíte podjezd pod železničním mostem, no a na dvorcích samozřejmě bude přestup na tvůj nápad, protože chystám tam eskalátory nahoru k tobě, aby se tam dalo hezky přestupovat ze spoda. Můžeme další slide. Vlastně to, co jsem vymyslel, má několik výhod, který uvidíme na dalším slajdu. Jo, je to revoluční řešení. Má to i další výhody, že jo? Můžeme dál. Světovou premiéru teďka uvidíte toho, co jsem vymyslel. Bude to vysoce. Jo, je to revoluční řešení. Nikde na světě ještě takové. Má to další výhody, co tady uvidíte. Světovou premiéru. Uvidíte toho, co jsem vymyslel. Tato řešení je vysoce efektivní, jako na konci sami. Hlavně lepší než návrh pana Scheinera, že? Pardon. Cože? No, uvidíte, proč je to lepší za chvilinku. Tak to si možná potom dáme nějaký hlasování, vážení diváci, nakonec. Takže jste připravený, tak jste to dělal, že? No, jakože, ale musíš, jakože víc, jakože, jako Ferry, připravte se na odhalení. Jo. Takže teď se připravte na odhalení tohodle, jste připravený. Já jo. Jo, jo, díky. Můžete to pustit klidně, děkuji. No. Tyjo. Dobrý den. Teda Zdeňku, to ses překonal. Hele, a proč to odešlo? Vraťte tam zpátky. No to tam bude, počkej. No to byla rychlost. Vlastně jsem si říkal, že ty trolejbusy hodíme jako na Vltavu. Budou to teda samozřejmě parciální trolejbusy, které budou mít částečně trolej a částečně nebudou muset mít, a tím, že tam přidáme pár víc náprav, které jsou nafouklý vzduchem, tak to unese to vozidlo a bude to jako jezdit jako vlastně plavidlo na Vltavě, kde to nebude ničemu překážet, bude to velice, no, výhody už jste viděli. To, co to řeší, ty tramvajové problémy na té Výtoni, je, že to může obeplout ty tunely, takže on to vždycky najede na vodu a pak to najede zpátky na tu silnici, takže žádný výluky ve Vyšehradském tunelu už nebudou potřeba, protože to tím trolejbusem prostě objedeme. Náhradní doprava za tramvaj samozřejmě, teď jsme tam viděli tu loď, kterou jsme najali, ale ta byla dost pomalá, byl tam hodně pomalej ten přestup, právě byl i bezbariérový, teda právě nebyl bezbariérový, takže tady to všechno zvládneme jedním vozidlem na to. Pak tam řeším to, že vlastně díky tomu další snímek poprosím, že se budeme moc bavit všech přívozů, protože to nahradíme tady tím univerzálním vozidlem, který pojede jednak na vodě a jednak na silnici. A zbavíme se tím tady těch tradičních firmiček. Vlastně, aby jsme to zavedli, to jsem si chtěl vzít na starost hlavně, protože já dopravě za tak nerozumím, ale té transparentnosti, té se věnuju.
tak jsme oslovili co nejvíce firem, které se věnují této problematice a přihlásili se nám tito, dopravní podnik hlavního města Prahy, vypadal, že by to dokázal, elektřina, ta se o to zajímá, Pražská teplárenská, ta se taky zajímá o nějaký ekologické formy dopravy, fakultní nemocnice Vinohrady, by mohla provozovat trolejbus, případně Správa železnice, jelikož to bude drážní vozidlo, a pak vodňanské kuře teda taky by. Tyto všechny firmy jsme oslovili a bohužel teda většina řekla, že jim projekt nepřipadá moc zajímavý, takže nakonec na dalším snímku jsme teda vybrali dvě, které postoupily do posledního kola, a to je dopravní podnik hlavy města Prahy a teda vodňanské kuře. Smlouvu tady s těma už teďka uzavíráme, je plně transparentní na našem webu, tady můžete vidět jeden snímek z té stránky, vlastně všechno se tam dočtete, nejsou tam žádný hvězdičky nebo žádný výjimky, všechno je transparentní. To se dá zakryt. Ne? No, dobrý. Teď to máš na klobouku. Tam jdeš, no. Tak co na to říkáš, no? To je všechno vlastně, ne? Poslední snímek už by měl být rozloučení. Tady vidíte ten moment, kdy to vyjíždí, kdy to obělo ten tunel a krásně to vyjede, takže vás poprosím o dotazy. Samozřejmě metrobus teda nemáme úplně rádi, tak poprosím spíš ostatní novináře než z metrobusu. Je tu někdo z metrobusu? Není? Výborně. Tak tady páni projektanti. Já doufám, že nebavají, já dělám brigádní u webu MHD 86. Jo, to je dobrý, ten je dobrý, ne? Ten berem. Jo, výborně. No, no. Já bych měl dotaz, bude tam lodní šroub? Ne, asi ne, podle mě. Co to je lodní šroub? Jo, prej jo, prej bude. A zvládne to? Tak jako, viděli jste to, že to jako dokáže jezdit, jo? A koupil byste mi kafe? Jak se na tohle odpovídá? A co si to dovoluješ? Pardon, mě jste teďka snížili mzdu, tak potřebuji kafe koupit. Hej, tak mu koupíme, ne? Jsme hodní. Můžete si když tak přijít k nám na magistrát, možná jste se mohli i dočíst v novinách, že my tam máme opravdu výběrovou kávu od někud z Brazílie, ale že jedno kafe v přepočtu stojí asi 100 korun, takže klidně se přijďte, my vám ho uděláme, my tam s tím rozhazujeme každému, takže no, děkuju. Přijďte si na kafe. Rád přijímám pozvání. Tak druhý dotaz od stolu. Já se zeptám, pane primátore, krásný snímek. Děkuju, snažil jsem se být aspoň tak dobrý jako vy. Ale když už jste tak u toho, já vám teda nechci radit, jako na vás nemá nikdo, ale nechcete ten tunel Vyšehradský rovnou zasypat, takhle přece jenom té vaší skvělé evoluční technologie budou konkurovat auta. A kudy by prosím vás jezdili auta? A jo, vy vlastně potřebujete na tu ochranku. Tak to pardon. Ne, tak jako my jsme samozřejmě pro všechny naše voliče, takže i ty, co jezdí tramvají, i ty, co jezdí trolejbusem, i ty, co jezdí autem. Nesmíme jako zhoršovat pro lidi, kteří jezdí všude autem, musíme jim to zachovat, protože to jsou naši voliči. Tak, diváci. A vyhrálo výběrové řízení vodňanské kuře nebo DPP? To ještě probíhá právě. Tu první kolo jsme proběhli, kde bylo těch 6 firm a ty jsme vybrali ty dvě nejlepší a nevím, jako podle mě obě mají docela velkou šanci. Věřím, se tvářili schopně. Věřím ve vodňanské kuře. Tak jde o to, že tady jsou vlastně jako náš dopravce a pak soukromí dopravci jako vodňanské kuře nebo kostelecké úzeniny a ty my tam spíš nechceme. Tak samozřejmě jakoby fandíme našemu dopravci, protože z toho máme být, no to nemusíme rozebírat. No. Mě by zajímalo, jaký typ vozidla bude provozovat vodňanský kuře, nějaký kuře NB12 nebo co? Tak to už je samozřejmě jako v gesci těch firm, který najmeme, ale předpokládám, že budou mít nějaký běžný výběrový řízení a ano. Já už jsem měl předběžné jednání právě se všemi těmito firmami a vlastně každý nám nabídnul jiné vozidlo. Někteří nabízeli jakože autobusy na předělání, někteří něco elektrického a vodňanské kuře nám nabídlo vlastně kurník, který se dá předělat.
A my jsme si to i ověřovali, dá se na něj přidělat, dají se na něj přidělat tyto pneumatiky, které budou vlastně i plavat, dá se na něj přidělat lodní šroub zeňku a dá se na něj přidělat i ty kadla. Tím pádem nám vlastně přišel tento kurník hlavně výhodný v tom, že když je ze dřeva a náhodou by ty pneumatiky všechny najednou praskly, tak stejně bude plavat a nepotopí se jako běžné vozidlo. Takže tolik k tomu. Díky za doplnění. No. Jsem tu pro tebe, Zdeňku. I pro tebe. Tak, ještě nějaké dotazy? Tak vypadá to, že ne. Tak my vám samozřejmě ještě jednou děkujeme. To my děkujeme. Úžasný návrh. Jestli mohu, potřebuji si to zlepšit trošku svých šéfů. Jak tady pan Hřib napsal, že mimo dotazy mimo šotoušku z metrobusu, takže asi nemáte rádi metrobus, že ano? No oni trošku, já nevím, nějakého důvodu nás nemají rádi, říkají, že naše návrhy nedávají smysl, což jako my máme prověřený odborně. No tak jsou to prostě něco. A chci vám ukázat, že to je pravda, takže ukážeme si, jaký je takový jako neekolog, takový prase vedoucí pořadu Vít Macháček. Jsem teda zvědavý. Tak hezky to vemu jest tvojí tašku a tě vidět, že to patří k tobě, ta plachka. To je prosím vás, tuhle plachovku tady zahodil Vítek, tady vidíte jeho tašku. Z ní původně vyndal, jo, tady je teďka pověšená. Pak dal tu plachovku sem a nechal jí spadnout takhle dolů, jo. A tady teďka, abyste ji pořádně viděli, tak tohle to Vítek pil. Tady je dokonce QR, teda čarový kód načtete. Vítek se tak stydí za to, co proved, že radši odchází úplně pryč a dělá jako, že nás nezná a vůbec o tom neví a přitom tady způsobuje skládku. Jste pěkně po tou Žižkovskou věží, co? No tak přesně proto říkám, že nemáme rádi metrobus. Já doufám, že tohle to jako je exkluzivní záběr, viděli jste ho všichni poprvé. Já vám, jestli ho chcete poslat, tak já vám ho klidně pošlu. Mm-hmm. A určitě a hlavně tamhle pánovi z MHD 86 to pošlete, tak to hezky rozmázne. Jo, no, přesně. Ať to zazdílí, no. On tam byl docela hezký článek o metrobusu. Já doufám, že se, pánové, vy se přimluvíte, že mě vezme zpátky. Odpovíme vám písemně. Dobře, děkuji. Tak my vám děkujeme a tímhletím posledním se asi naše konference pomalinku blíží ke konci. Chtěli byste na závěr ještě něco dodat? Líbilo se vám to tady u nás? Mně se to hrozně líbilo. Jako myslím si, že vaše odbornost je přesně to, co nás teďka proslaví ve volbách. Vidím, že všichni máte tituly, všichni jste trávili jako měsíce, roky studiem a to, co z vás vychází, vůbec neodpovídá třeba jiným městům, kde to navrhou naprostý amatéři nebo nějaký novináři nebo tak. Já jsem taky naprosto nadšen. Jako možná jste si všimli, my jsme s mým volebním týmem nedávno představili takovou novinku, ale když tady vidím, mluvím teda o metru O, ale když tady vidím tyhle ty ostatní návrhy, tak ono je to vlastně strašná ptákovina. My to asi dost jako přehodnotíme a tyhle ty návrhy si vezmeme do naší předvolební kampaně. No ale takový metrolejbus O. A takový metrolejbus O. No my to promyslíme. Odpověď dostanete písemně. Tak tímhle bych asi pomalinku ukončil naší konferenci o metrolejbusech a trolejbusech a myslím si, že můžeme tak nějak to pomalinku už prostě skončit. Myslím si, že ještě tady bude možnost nějaká soukromá diskuze, takže my vám moc krát děkujeme, že jste přišli a zase se na nějaké jiné akci budeme těšit a samozřejmě i v našich videích.